Ještě teda musíme půjčit. Nemusíte ma půjčit, jestli stačí, to či nie. Vy ma půjčíte stále. Au. Co to dělá? Jdem si oddychnout dobrou moc. A výborně stojí. Co on urobil? Kdo chce dělat? Sleduj Činčem. Je to jako nějaká velká party a tohle je pozvání pro tebe, aby se připojil. Dobre, stačí, ja už sme sa pochučili. Pokračuje na Činčem. Učili ste ma už. To ma Au. Zde vypadovka. Ja si ma ideš ty púčiť. A ja. Aj ty ma ideš púčiť, Ježišmário, Boh môj. Aj. Čimče, Pomôžte mi. Pomôžte mi svát. Nám natáča. Aha, kamera nás natáča. A budeme to monkey jumpy do today. Monkey baby. Jumpy monkey jumpy do today. Au. Monkey Nasi Madove. Jumpy monkey jumpy do today. Dobre, stačí, už si spotený strašne. Aleksi, točí. Už točí. Stoj. Už som povedal, Aleksi, ty už stačí. Už ma toľko nepúčite, lebo ma stále púčite. No. To je nevadí. Idem monkey. Hore. Zase Já si poschodě bělý zem. Jumpy monkey. co mám dělat, abys to nechala? Stačilo? Stačilo, áno, stačilo. Koľko stále púčite? Puča! Zase super mám. Zapostička, ty zaspí, pěkně stojíčka. No, stačí. Konečně jste mě přišli. Aj. Dobře, No, Kašku, na ně. Aj, to sme celý to červený. Jumpy, monkey, jumpy do today. Monkey, jdeme. spad, zbuďte mě. Zás budete mohli púčiť. Vy jste otevřeli dveře jen po párce, vyhrnula by se ven vůně čokolády a vy... Přesně tak. Je dál tamhle od oceánu, vidíš ji? Velké zelené okošky přišly jenom o to, aby se do jejich zelených spátků dostaly naše odpadky. Ona žere odpadky? Přesně tak. Vidíme nějaké odpadky? Nedáme! Pušička Zase mám Jako by se to Už nie. Už ma nepúčte. Neposloucháme je. Přišla moje velká
Bílé pejsku, zaspívej nám něco. Natálka, pojď mi pomůct. Dost krátké. Nie, Natálka, nepodpomôž. Nechtějí poslouchat. Co budeme dělat? Počkej za mnou. Už mi jde pomůct. Pomoc! Musíte ho vylovit. Musíte ho vydáhnout ven. Ale Mary a Bobby si neumí lámat. No, starší pustí máme. A Natálka, pojď mi pomůct. Pustite ma už. Tu ma pustite. Tak. Ešte sa odpočinem. Natálka, naň ho. Ale nie, už nie. Natálka, naň ho. Už stačilo. Je tady přímo před námi. Áno, Natálka, skvělá. Ale. Super. Jau. Skvělá opak. Kam ma ťaháš? Když jí nedáte nějaké... Kam ma ťaháš? Natálka? Pojď. Čo? Přesně tak. Potřebujete tahle žehlicí prkna? Pojď, musíš jít za Počkaj, ňou. Natálka sa možno chce týkať. Ne? Strach alebo výbušninu prekontroluje tento skener obuví. Stačí len priložiť nohu. Hodinu doslova presvietí. Čo máš? Máš tam vrátka. A Máčik sa vrátil. že to polný zase obchádza. Fakt? To videnia. Dovidenia. Treba bol tentokrát. Moje nôžky, kudery, poviem postúpané nôžky. Asi najspodatlivejšou formou kontroly cestujúcich. Chce sa aj počkať na definitívne schválenie jeho používania Európskou úniou. Tata. Tatko, išli spúkať bublinky. Bublinky. Áno. Ja mám takú malú fľašu. Zase ti musím... Prosím ťa. Bublinky. Žiacké námestie sa má v následujúcich Pôjdeme na meniť chvíľku. na nepoznanie. Mesto chce pretvoriť na Pôjdeme za aby sa tu mohli chvíľku. ľudia voľne pohybovať z Do výtroku ťahá. Moja torka. Ešte musím nájsť polný, kde je polný. Žiaru sa nepáči, že z námestia 30 km